vítám vás u mého prvního videa a dneska bych se chtěl zaměřit vlastně na moje informace a vlastně co budu natáčet, jaký vlogy budu natáčet, už teda budu natáčet vlogy, potom nějaký hry, možná i ten parkour, jestli by se mohl stihnout a informuji o mě. V mém životě ještě o mé rodině nic říkat nebudu zatím a měl jsem ještě nějaký odstranění videa, všechny videa jsem odstranil a chci začít úplně od začátku, takže ty, co mě znají, tak můžete zase rozsvětlit tady to líčko, tady nahoře to líčko, pokud to tam ještě dám, nevím, jestli tam ještě dám, tak se můžete podívat na ty moje odstranění videa všechny, no. A teda já budu natáčet Airsoft, takže, takhle. Jsem klukem je skoro 11 až 12 let, je 11, teda samozřejmě, a město se nebudu říkat, nic říkat nebudu zatím. Je prostě jako novotný a omlouvám se, že ten můj nápis jméno podstatné s, by to nějaký kamarád a nějak mi to zablokoval, takže by jsem ještě měl odstranit to jméno a dát tam jiný. Tak jo, můžeme se teďka zaměřit na moji zbraň, s kterou budu hrát dlouho. Takže je to tato TZ. Je to vlastně manuální zbraň. Můžete si ji provinout takhle, jestli chcete. Tam určitě nic neuvidíte a tady klidně můžu namířit se na to. Tak. Prostě je to neolejovaný, takže to se toho strašně moc vlastně. Úplně normální zbraň. Úplně normální zbraň, akorát, že střílí trochu kouř. Jak vidíte, tady ty skříně takhle nahoře, tak to je kouř. Jo, takže zabitý. No prostě je to manuálka. No, takže takhle. Potom tady mám ještě k tomu 13 ranný zásobník. Já mám teďka všechno nalejovaný po bitvě. Budu určitě natáčet ty bitvy, jestli mi to dovolí náš pan trenér, tak budu točit ty bitvy určitě. No. A další věc, že bude airsoftový tábor, takže tam budu i točit. No, takže mám teda 13 ranný zásobník, který pasuje tam úplně nádherně, klouzává tam, protože jsem ho promazával, takže nádhera. A to se týče těch videí a vulgarismu, nejsem vůbec žádný sprosťák. A pak tu mám normální brejle od mikroskopu, že jsou jakoby normálně jsou to prostě brejle, normální brejle, prostě co najdete za 20, tak tady to. Mám tady ten lak, který používám do mý zbraně. No. Tutoriál na to máte tady to líčko. Pak tu mám kuličky BBs, kterých mám ještě v šatně, mám tak 16 000 kuliček, takže v pořádku, tady jich mám tak 300, takže úplně v pořádku. Tady to mi stačí bohatě na jeden den, možná, a nebo si ještě doplnit, podle toho, jak já hraju. Ukážu vám nejspíš tak za 3 roky budu mít AKčko, nebo i tu, nebo i, jak se tomu říká, teď si zrovna nemůžu vzpomenout, Lancaster. To je vlastně taková velká zbraň a má to jakoby bazuku, akorát, že to je raketomet, Lancaster. A je teda dost dobrý, koukal jsem i na fotky a je to fakt hustý prostě. No, tak jo. Pak tu mám ještě teda telefon, to je taky od značky. Ne, samozřejmě já sbírám Nokia, takže mám i takovýhle telefon. Ještě teda funguje, jo, takže vidíte, že funguje. Niko. 1, 2, 3. Jo, samozřejmě. Mám úplně to mají blbci. Takže takhle. Ten zásobník jsem promazával a ještě furt vrže. Jo. Ten zásobník seženete v Army Shopech tak od 150 korun, s dovozem to máte od 160. Já mám tady ty zásobníky, už konečně můžu mít 2, ale teďka šetřím. Tak jo, to by bylo z mého prvního videa.
Všech, pokud se vám video líbilo, můžete se nechat like a to bylo asi to všechno, tak ahoj!